Krásný den, vážení a milí posluchači. Vítám vás u Bleskových zpráv. Dnes máme 12. června 2020 a vy uslyšíte zprávy ze studia Kladno. Začneme opět koronavirovým světem, pak se podíváme do světa a poté přejdeme na politický kolotoč s doktorem Ivanem Davidem, europoslancem. Nejdříve si dáme několik aktuálních dat od nás z České republiky. Za včerejší den bylo evidováno celkem 62 nových případů nákazy COVID-19. Údaje ministerstva zdravotnictví hovoří o tom, že ve čtvrtek 11. června v naší zemi přibylo celkem 62 nových případů nákazy koronavirem. V daný den bylo provedeno 3546 testů, což je nejméně v tomto týdnu. Celkem byl virus prokázán od samého začátku u 9887 lidí, z nichž se již téměř 4/4, přesně 7170 osob, vyléčily. Připomeňme, že od počátku května se denní přírůstek drží pod 80. Výjimkou bylo jen pondělí 18. května, kdy laboratorní testy onemocnění COVID-19 objevily u 111 lidí. Pokud jde o poměr nakažených koronavirem k počtu testovaných, ten ve čtvrtek činil 1,75%. Tento ukazatel se poslední dobou pohyboval v rozmezí 1-2%, přičemž změna nastala minulý týden v neděli, kdy se přiblížil 3%. Od chvíle, kdy se v Česku objevily první případy nákazy, což bylo v neděli 1. března, se koronavirem nakazilo již 9887 lidí. Dobrou zprávou ale je, že se už 7170 lidí podařilo vyléčit, jde přitom skoro o 3/4. Smutnou zprávou však je, že dané nemoci dosud podlehlo 329 nakažených. Aktuálně se s touto nemocí léčí 2388 pacientů, přičemž 113 osob vyžadovalo hospitalizace v nemocnici, 14 nakažených je v těžkém stavu, ale většina lidí má mírný průběh nemoci. Stále platí, že nejvíce případů bylo hlášeno v Praze, kde laboratoře dosud zaznamenaly 2269 potvrzených případů COVID-19, přičemž 1418 lidí se z nemoci už vyléčilo. Mluvíme stále o Praze. V Moravskoslezském kraji je dosud zjištěno 1802 nemocných. Platí také informace, že v hlavním městě zemřelo nejvíc lidí nakažených koronavirem, a to 98. Naopak nejméně obětí i nadále hlásí Zlínský kraj se 3 mrtvými. Za zmínku stojí také to, že v poslední době jsou v Česku evidována lokální ohniska, která nyní epidemiology nejvíce zajímají. Jde zejména o místa v Moravskoslezském kraji a Praze, dále na Olomoucku a částečně ve Středočeském kraji. Ústav zdravotních informací a statistiky tvrdí, že za poslední týden bylo zaznamenáno více než 5 nových případů jen ve 14 ze zhruba 400 regionů, na něž statistici pro potřeby sledování nákazy zemi rozdělili. Připomeňme, že největším ohniskem koronaviru u nás je stále důl Darkov, Karviné. Na místě bylo pozitivně testováno zatím 470 lidí, šlo o zaměstnance a jejich blízké. Koronavirus byl pak objeven také v několika zdravotnických zařízeních v tomto regionu. V posledních dnech se nákaza objevila také v domově pro seniory v Litovli na Olomoucku či v městské nemocnici Městec Králové na Nymbursku. Stále se odhaduje, že by na konci června mohlo být v Česku hlášeno asi 11 000 až 11 400 nakažených. Opět se ale zdůrazňuje, že růst počtu nebude plošný. Tak to jsme měli přesná čísla z nepřesných informací.
A ještě tady informace o rozvolňování. Vláda vyslyšela přání provozovatele kin a divadel. Od pondělí se jejich návštěvníci budou moci opět občerstvit, prozatím ale pouze v předsálí. Ve čtvrtek v podvečer o tom informoval ministr zdravotnictví Adam Vojtěch za ANO. Ona totiž bez těch kyblíků plných popcornů a pití, tak vůbec toho bordelu, který se v kině dělá, zřejmě tolik neláká. A potom také ta kvalita filmu, ta hraje také roli. No a my se podíváme do světa. Situace ve světě ohledně koronaviru vypadá následovně. Potvrzených případů celkem je 7 514 481. Zemřelo 421 458 lidí. Informace jsou čerpány z Univerzity Johna Hopkinse města Baltimore v americkém státě Maryland. Grafika je denně aktualizovaná. My se podíváme na 10 nejvíce nakažených států. Jako obvykle začínáme Spojenými státy americkými, kde v současné době je potvrzených případů 2 023 347 a zemřelo zde 113 820 lidí. Na druhém místě Brazílie. Brazílie je 802 828 potvrzených případů a zemřelo zde 40 919 lidí. Třetí je stále Rusko, kde je 501 800 potvrzených případů a zemřelo zde 6522 lidí. Dále máme na čtvrtém místě Indii, kde je 297 535 potvrzených případů a zemřelo zde 8498 lidí. Za Indií je Velká Británie, kde je 292 860 potvrzených případů a zemřelo zde 41 364 lidí. Dále máme Velkou Británii, kde je 292 860 potvrzených případů a zemřelo zde 41 364 lidí. Za Velkou Británii máme Španělsko. Ve Španělsku je 242 707 potvrzených případů a zemřelo zde 27 136 lidí. Za Španělskem se nachází Itálie, kde je 236 142 potvrzených případů a zemřelo zde 34 167 lidí. Za Itálií máme Peru. V Peru to vypadá následovně. 214 788 potvrzených případů a 6088 lidí zde zemřelo na COVID. Za Peru se nachází Francie na devátém místě, kde je 192 493 potvrzených případů a zemřelo zde 29 349 lidí. A na desáté příčce je Německo, kde je 186 691 potvrzených případů a zemřelo zde 8722 lidí. Takže takhle vypadá první desítka. Na 11. místě je Irán, pak je Turecko, Chile, Mexiko, Pákistán, Saúdská Arábie, Kanada, Čína, která se nám propadla až na 17. místo, pak je Bangladéš, Katar, Belgie, Jihoafrická republika a tak dále. Tak vypadá situace ve světě a my se podíváme na další zprávy. V další zprávě se podíváme do Polska, respektive na to, co Polsko dělá. Nejen, že má checkpoint a vojáky na naší straně hranice u Pelhřimov, ale tohle, co teď přečtu, to je opravdu perlička. Vyšetřovatelé z Polského institutu národní paměti IPN, který zkoumá zločiny z období nacismu a komunismu, uvažují o tom,
že se obrátí na soud se žádostí o vydání mezinárodního zatykače na někdejšího československého komunistického premiéra Lubomíra Štrougala. Uvádějí to noviny Řeč pospolita. Poláci chtějí, aby byl Štrougal zatčen a vydán do Polska v souvislosti se zločiny na československo-rakouské hranici, které se staly v 60. letech minulého století. Tehdy byl Lubomír Štrougal ministrem vnitra a prý se musí zodpovídat za případy zabití polských občanů, kteří v době komunismu utíkali na západ přes Československo. Podél československo-rakouské hranice natáhli pohraničníci 3 rovnoběžné řady ostnatých drátů. V prostřední řadě byl elektrický proud, takový ohradník to byl. Štrougalovu odpovědnost v souvislosti s použitím vysokého napětí prověřovala již dříve česká policie. Věc však uzavřela jako promlčenou. 95-letý bývalý premiér a ministr vnitra komunistického Československa odmítá jakoukoliv vinu za smrt lidí a říká, že už při nástupu do funkce ministra v roce 1961 byl přesvědčen o tom, že se elektřina k ochraně hranic nemá používat. Návrh na její vypnutí předložil prezidentu republiky a předsedovi Rady obrany státu Antonínu Novotnému. Její vypnutí ale trvalo delší dobu kvůli nutnosti personálních změn a politickým vyjednáváním. Tak to bylo, ale v Polsku se nemohou nijak uklidnit. Situaci pro Sputnik komentuje publicista a bývalý místopředseda KSČM Josef Skála. A jeho hodnocení si přečteme, jak hodnotím obvinění Poláků proti Lubomíru Štrougalovi. Myslím, že teď se chce Varšava zavděčit těm, kteří vyhrožovali jaderným ohňostrojem. I jí dožaduje-li se zatykače na muže, který ty magory pomáhal krotit, láme rekordy arrogantního nevkusu. Polsku už zase vládne Eintop, smíchaný z velikářské grotesky a farizejského pámbíčkářství, domnívá se Josef Skála. Jako příklad uvedl pamětní desku Rozy Laxenberkové, která byla stržena v polském zámostí. Tak to je jenom obrázek toho, jak Polsko se cítí být silné v kranflecích. A ta společnost, které žijeme, to je společnost o bonzáctví, udavačství, společnost založená na lži a nenávisti. Zatímco naši rodiče a vrstevníci v Africe, když už se budeme bavit o tom, co se teďka děje ve světě, a nejenom v Africe, ale po celém světě stavěli a pomáhali rozvíjet zaostalé země. Současníci si sypou popel na hlavu za rasismus a vykořisťování, ale koho jako a proč? Naše otrocká společnost slouží páníčkům a hýká jako osel. Rádoby se chce zavděčit. Je to odpad a nikoliv lepší společnost lidí. Je to návrat do pohanství a otroctví o 1000 let zpátky, protože tam jdeme. To je ta cesta, po které kráčíme. A v této části se podíváme na svodku od Boženky Weitingerové. Svodka je ze čtvrtka 11.6.2020 z nočních hodin. Proběhne to bez odporu. Putin se chystá vpadnout do chersonské oblasti, tvrdí Boris Babin, ukrajinský odborník na mezinárodní právo. Všechno ukazuje na to, že se chystá invaze a okupace. Rusko může zahájit vpád do chersonské oblasti kvůli katastrofálnímu nedostatku vody na Krymu. Elon Musk komentoval Rogozinův článek. To je jejich válka, ne naše. O významu letu Crew Dragon, publikovaný 8. června na stránkách Forbesu. Prodat Ukrajině zbraně a vypnout SWIFT. V USA chtějí zavést nové sankce proti Rusku. Rusko potvrzuje svou roli jako globální mocnost s jasným záměrem podkopat světový řád pod vedením USA.
Bohu došla trpělivost, američtí vojáci zažili fiasko při pokusu objet ruskou hlídku v Sýrii nedaleko obce Abra. Během pokusu vypověděl službu motor, ze kterého se začalo kouřit. Krym je ukrajinský, Pompeo požaduje od Ruska, aby vrátilo poloostrov. Státní tajemník USA Mike Pompeo prohlásil, že Rusko musí vrátit Krym pod správu Kyjeva. Italský premiér bude svědčit v případu pandemie. Jako svědky italská prokuratura vyslechne i ministra zdravotnictví. Níž to už snad ani nejde, Porošenko zadupal autoritu ukrajinské policie do bláta. Oděský novinář Jurij Tkačov komentoval pokus vyšetřovatele státního úřadu pro vyšetřování předat Petru Porošenkovi obvinění. Je v Rusku možný Majdan? Generálové se vždy chystají na předchozí válku a platí to i pro generály policejní. Podivný nový svět, jak bude vypadat budoucnost po koronavirové epidemii? Experti vyjadřují obavy z všeobecného digitálního sledování pohybu lidí, kterým byla uložena karanténa, je jen nácvik a první vlaštovka na cestě k vytvoření digitálně totálně kontrolovatného světa. Rukama ozbrojenců generálmajor libyjské národní armády informoval o Erdoganových nelidských zločinech v Libyi. Turecký prezident se dopouští těch nejneličtějších činů na cestě k okupaci Libye. Vrah a trest, nepěkné následky měkkosti ruského soudnictví vůči herci Jefremovovi Amrjan Gasprian. Publicista a politolog říká, že před zákonem jsou si všichni rovni, ale ukázalo se, že Jefremov je si přece jen rovnější, tak jako s ním by s běžným ruským občanem ruské soudy nezacházely. Je naléhavě nutná psychiatrická pomoc. Ukrajinský politik, psychopat a poslanec Těrnopolské městské rady za Porošenkovu stranu Taras Bilan vyzývá Zelenského k jadernému útoku na Moskvu, Petrohrad a Budapešť. Důvodem je navrhovaná změna administrativního členění Zakarpatska. Na Ukrajině je velký rozkol. Už v samotném Kyjevě předpovídají krach nezávislé Ukrajiny. Uvnitř země vznikl tak intenzivní občanský spor, že se to dá srovnat už jen s bitvou Skoropadského a Petliury, který vedl ke krachu předchozího pokusu o nezávislost Ukrajiny, říká Andrej Parubej. Rusko natrénovalo jaderný úder na USA, utkání ruských v uvozovkách medvědů a amerických raptorů. Plánovaný 11-hodinový let byl uskutečněn nad neutrálními vodami Čukotského, Beringova a Ochotského moře a také nad severní částí Tichého oceánu. Koronavirus slábne, je tedy možné, že k druhé vlně by vůbec nemuselo dojít, říká italský virolog Massimo Clementi. Už v květnu zjistili vědci, že virus už nenapadá organismus pacienta tak ostře, jako na začátku epidemie. Herec Alexej Panin se postavil za Jefremova a vysvětloval, proč za způsobenou nehodu v uvozovkách nesmí jít do vězení. V ruském modulu Mezinárodní kosmické stanice hledají zdroj úniku toxické látky benzenu. Bůh přestal milovat Američany, v USA se znovu rozhořely požáry, Amerika nyní hoří v přeneseném i původním smyslu slova. Ukrajinské velvyslanectví v uvozovkách zvítězilo nad hercem Poročenkovem. Tak dlouho otravovali vedení společnosti Danone, že dosáhli ukončení spolupráce ruského herce s firmou na reklamních spotech. Majdan v zemi Majdanu. V Seattlu byla vytvořena rozsáhlá osvobozená zóna od moci USA. Teď by mělo ruské nebo čínské velvyslanectví uznat její nezávislost a vyzvat Trumpa, aby dodržoval jejich právo na sebeurčení. S ním se nedá vůbec jednat, říká Zelenský o Porošenkovi po vyhraných volbách a nyní Vladimír Zelenský ve všech klíčových otázkách pokračuje v Porošenkově politice. Kanadské úřady vyzvaly 190 tisíc občanů, aby vrátili kompenzační sociální dávku vyplacenou kvůli koronaviru. Důvodem je, že nenahlásili nástup do nové práce. Dávku měli dostávat jen občané, kteří přišli o příjmy z práce.
Mezinárodní měnový fond postavil Kyjev před hotovou věc. Ukrajinské ministerstvo financí referuje o změně programu úvěrování. Mezinárodní měnový fond nekoordinoval s Ukrajinou podmínky nového programu spolupráce a prostě postavil Kyjev před hotový fakt. Koronavirus v Rusku, 500 000 nakažených, 261 tisíc pacientů se vyléčilo, ale COVID-19 nadále zabíjí lidi. Vyšetřovací výbor zahájil trestní řízení proti starostovi Norilska v případu mimořádné situace s únikem nafty. Starosta byl obeznámen s vážností situace, ale nepodnikl potřebná opatření pro zabránění následkům. Oděský neonacista Stěrněnko dostal rozhodnutí o nuceném předvedení k SBU. Bývalý vůdce oděské skupiny pravého sektoru si nadělal do kalhot a podle osvědčené tradice svolává v budově SBU své soukmenovce. Stěrněnkovi bylo sděleno podezření ze spáchání úkladné vraždy. Kreml odpověděl na hrozbu těch nejpřísnějších sankcí USA proti Rusku. Autoři dokumentu navrhují, aby Rusko bylo prohlášeno za sponzora terorismu a byly proti němu zavedeny bezprecedentní sankce. Kremlu prohlásili, že jsou přesvědčeni, že tyto sankce zůstanou na úrovni plánů. Sankce a podobné restrikce všeobecně považujeme z hlediska mezinárodního práva za nezákonné. USA demonstranti povalili sochu jediného prezidenta konfederace. Zpočátku se rozvášněný dav pokoušel svalit sochu pomocí provazu, ty však nevydrželi a popraskali a tak začali pomník likvidovat po částech. Ozbrojený útok na školu ve městě Vrútky na Slovensku, hlášena je jedna oběť a několik zraněných. Policistům se podařilo útočníka zastřelit, ale do té doby stačil zranit několik lidí. Rekordní počet nově nakažených za poslední den na Ukrajině. Státní statistický úřad už odmítá zveřejňovat statistiku zemřelých. Vypadá to, že se zrušením omezujících opatření na Ukrajině úřady příliš spěchaly. Nedaleko Oděsy zahraniční plavidlo schodilo do moře neznámou látku. Správa námořních přístavů přitom sabotuje kontroly znečištění moře. Narušitelé mohou beztrestně schazovat do moře tuny nebezpečných látek. Akciové trhy se propadly, akcie evropských společností padají. Příčinou propadu na akciových trzích se stala ekonomická prognóza amerického Fedu. Propastný rozdíl v intelektuální úrovni. Překvapení Ukrajinci srovnávali Pušilina a Zelenského. Díky Šarijovu interview s Denisem Pušilinem dostali Ukrajinci příležitost srovnávat a dopadlo to drtivě v neprospěch Zelenského. U Pušilina lidé oceňují klid, věcnost a absenci prázdných floskulí. Zelenského a další ukrajinské politiky kritizují za všudy přítomnou nenávist a nekonstruktivnost. Svou úrovní Pušilin o několik tříd převyšuje ukrajinského prezidenta. Pro efektivní obranu proti ruské agresi Pentagon pošle Ukrajině finanční pomoc. Pentagon označuje Ukrajinu za velmi důležitého partnera na přední pozici v soupeření s Ruskem. Zelenský překvapivě během interview za jízdy v automobilu přiznal, že Ukrajina je na otázku novináře, co Zelenský všechno spatřil za rok svého prezidentství a jak by mohl zhodnotit situaci v zemi, odpověděl, že rozvráceno je takřka vše. Na doplňující otázku stručně řečeno, že země je ve sračkách. Odpověděl naprosto. Absolutní moc změnil v komedii a uvrhl Ukrajinu do chaosu. Někdejší šéf Zelenského administrativy Andrej Bogdan nešetří prezidenta. Dokonce mu poděkoval za to, že ho odvolal z funkce. Ukrajinský ministr zahraničí vyprávěl Evropanům o nepřípustnosti nového referenda na Krymu. Ministr také mluvil o nutnosti zesílení sankčního tlaku na Rusko. Moskevský starosta Sobjanin vyzval Moskvany, aby během svátků, to je Den Ruska a přehlídka vítězství, nevycházeli z domu. Policista podezřelý z vraždy George Floyda byl propuštěn na svobodu. Thomas Lane a další dva bývalí pracovníci policie byli ve vazbě pro obvinění z podílu na vraždě George Floyda.
Joe Biden vyhrožuje Trumpovi vojenským převratem. Bývalý viceprezident Joe Biden prohlásil, že úřadujícího amerického prezidenta Donalda Trumpa čeká vojenský převrat, pokud po volbách neuzná svou porážku a nebude chtít opustit Bílý dům. Ukrajinská armáda si opět troufla zaútočit na Doněckou republiku a dostala tvrdou odpověď. Ve stejnou dobu velitel 10. brigády ukrajinské armády dal příkaz k zaminování všech přístupových cest vedoucích k pohraničním obcím. V Polsku pátrají po Ukrajinkách, které utekly z karantény. Zástupci policie města, kde Ukrajinky bydlely, označil jejich čin za nezodpovědný. Rapper a zároveň pasák ovládl podstatnou část Seattlu. Velitel autonomní zóny Seattlu, Russ Simon, už uskutečnil rozhovory s policií a radnicí v uvozovkách Spojenými státy okupované části Seattlu. Nizozemská prokuratura v případu katastrofy MH17 záměrně odvádí podezření od Ukrajiny. Vyšetřovatelé záměrně ignorují nesrovnalosti ve svědectví ukrajinské strany. Soud v Hágu má v úmyslu vyšetřit válečné zločiny USA v Afghánistánu. Amerika vyhrožuje soudcům trestním stíháním. Kromě toho v Americe obvinili Rusko z ovlivňování této instance. Nový rekord. Státní dluh USA se za vlády Donalda Trumpa zvýšil o 3 biliony dolarů. Informuje o tom CBS s odvoláním na ministerstvo financí. Ve Švédsku zaznamenali rekordní přírůstek počtu osob infikovaných koronavirem. Úmrtnost na koronavirus je zde v přepočtu na počet obyvatel navíc mnohonásobně vyšší než v sousedních severských zemích. Donbasu a na Krymu žádný separatismus nebyl, prohlásil ukrajinský ministr zahraničí. Dále vyzval, aby nebyly problémové otázky v Zakarpatsku uměle povyšovány na úroveň separatismu. Vážení posluchači, a to byla poslední zpráva ze svodky od Boženky Weitingerové, která čerpá ze zdroje rusvesna.su, a my se zatočíme za chvíli na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. V poslední části bleskových zpráv se podíváme do Libye. V Libyi se schyluje k ještě krvavější řeži než doposud. Ruské MiG-29 a Sukhoi-24 v barvách libyjské národní armády LNA, které velí polní maršál Khalifa Haftar, včera vytlačili turecké jednotky o 90 kilometrů na západ od města Sirta, jež je bránou k druhým největším nalezištím ropy v zemi. Podle libanonské agentury Al-Masdar letecké útoky probíhaly celý den, všechna letadla šla do vzduchu pětkrát a posádky se v nich střídaly. Podle místního korespondenta libanonské agentury nálety prakticky zlikvidovaly jižní křídlo tureckého expedičního sboru. Na místě, kde působily početné oddíly džihadistů, kteří se hlásí k vládě národní jednoty, tedy GNA, jejímž jménem jedná samozvaný premiér Fais al-Sarraj, zbyly trosky bojových strojů a velké množství kusů těl džihadistů. Současně s tím se však na západě Libie podle Al-Masdar vylodily desítky tureckých tanků. Hlavnímu konvoji, který vezl tanky a munici, se podařilo projet blokádou pobřeží, kterou provádí v rámci operace Irini vojenské lodi pod vlajkou Evropské unie. Turecké loďstvo využilo lest, jako v uvozovkách volavku, poslalo dopředu velkou loď plnou munice, kterou na svém úseku hlídky zadržela řecká fregata.
Hlavní konvoj, doprovázený tureckými fregatami, plul jinou cestou. V těsné blízkosti většího tureckého konvoje se pohybovalo několik dalších lodí pod vlajkou Evropské unie, které se nehodlaly tureckým vojenským lodím postavit do cesty. Při žádosti další řecké lodi, která konvoj zaregistrovala, o pomoc se zadržením tureckých lodí porušujícím embargo OSN, se kapitáni ostatních unijních lodí vymluvili na nejasné rozkazy z Bruselu. Podle řeckého serveru pronews.gr kvůli této chybě včera večer telefonoval řecký premiér Kyriakos Mitsotakis do Bruselu při ostré výměně názorů se stálým předsedou Evropské rady Charlesem Michelem, zazněly prý i slova o sabotáži. Kvůli zradě lodí pod vlajkou Evropské unie se Turkům večer podařilo do Libye na pomoc džihadistům přisunout další posily a techniku. Na bojišti se tak zřejmě schyluje ke krvavé řeži. Egyptská armáda včera na hranicích s Libií dokončila přípravy na intervenci za účelem podpory LNA. Po provedení inspekce shromážděných obrněných divizí leteckých sil a vyčleněných námořních jednotek oznámil náčelník generálního štábu egyptské armády generál Mohamed Farid prezidentu Adelovi El-Sisimu připravenost severního vojenského okruhu k okamžitému nasazení. Egypt má největší armádu v Africe. V poslední době byla modernizována a na hranicích čekají na rozkaz útoku i divize vybavené americkými tanky Abrams, které Egypt licenčně vyrábí. Egypt, který je spolu s Řeckem, Kyprem, Francií členem nového obranného paktu proti turecké rozpínavosti ve Středozemí, dál intenzivně zbrojí. Minulý týden uzavřel s Ruskem dohodu o nákupu stíhaček SU-37 a nejmodernějších pevných a mobilních radarových souprav. Tolik zpráva, která je ze včerejška, to znamená z 11.6.2020. Situace v Libii se neustále vyostřuje. Na pomoc Řecku Evropská unie rozhodně nepřispěje. Nemá svůj ekonomický zájem na tom, aby Řecku pomáhala. Korporace budují nové továrny v Turecku, tudíž Evropská unie bude hájit zájmy Turecka a Turecko chce co nejvíce ropných zdrojů, jak šelfu kolem řeckých ostrovů, tak i v Libii. Co k tomu dodat? Schyluje se zřejmě k válce, která bude právě kvůli nedůslednosti Evropské unie ve vztahu k Turecku. Vážení posluchači, to byla poslední informace z bleskových zpráv. A ze studia Kladno, odkud se s vámi loučí Soňa Zikmundová, Martin Dukát, přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a zároveň i pěkný víkend. Mějte se fajn a brzy naslyšenou.